mobil. Co? Tady no. Ty vole, asi na záchod skočím, co? Jo? No víš, nejdeš se vyšlo. No. Už to držím, ty jo. Ty vole, co tam bylo? Kurva. Co děláš? Co je? Ty vole, co to? Ty vole, co to? Ten tam byl. Ty vole, co to bylo? Kde to je? Kde to je? Alzamuz pa' tos, caput, malof, el ancla de tu cuello y en mi cuello este renglón.